Tak tohle to je divoká karta, na tuhle si sadili všichni, sázková kancelář, 100:1, velký kurz, takže se připravujeme, 3, 2, 1, jdem na to. Tak, slečna v pyžámku, tý chutná. Tak ano, musíme to spolknout ten jogurt, jo? Je škoda to donést jenom do půlky trasy. Tak a přidáme. A kočička se nám rozeběhla, tak pojďme, výborně. Tak a jdeme do toho. Pěkně na zádička a běžíme. A na sednutí bylo horší. Tak a my. No výborně. Vypadá to dobře. Teď jde ještě o to. No, to bylo trošku těžkopádný, ale dobře, běžíme tady nahoru. Ty schody jsou těžší, ano. Tak a tady čekají poslední 2 otázky. Takže první otázka, číslo 8. Z jaké strany jde jezdec, když vede koně? Z levé strany. Je to dobře? Ano, tak. Druhá otázka. 4. Co je to přilnutí? Pobídka koně? Jakoby dát ho nějaký koni? Přilnutí, no a trošku to nahoře. A každý to těže. Dobře, je to tak na půl, ale výborně. Stop.